Máme tady nádhernou limitku, kterou jsem si vždycky chtěl vzít do ruky. Je to od španělské firmy Muela. Já se nejdřív zbavím té krásné kazety, aby mi tady nepřekážela. Limitovaná edice chce svoje krásné balení. Tady to nepodcenili, je to jenom 1000 kusů. Tady je certifikát pravosti, nádherný. Kudu African Safari Series. Oni už dělali nože inspirovaný i jinýma zvířatama, než je antilopa kudu. Teď to je zrovna kudu. 1000 číslovaných kousků. Tohle zrovna vyšlo krásný číslo 811. To tady je vidět, to načetli. Limitovaná edice, otisky kopítek, mapa Afriky. Tady je vyobrazení antilopy kudu i na střenkách grenadila. A tohle to je, jestli si to dobře pamatuju, Asteropoia, dřevo, je to kombinace dvou dřev. Grenadilu poznáte a tohle je ta Asteropoia. Mezi tím je vloženýho zřejmě kov, nevím, nějaký spacer bílej. Použitá je lovecká ocel Sandvik, to se nabízelo. Velmi dobře držící ostří a taky nerezová. Ultra nerezová, dá se říct, v té společnosti těch ocelí. Kožený pouzdro tady je srst, nevím, jestli to je přímo z kudu, pravděpodobně ano. Chudáci antilopy. Ono to lovení v Africe už není tak populární jako dřív. Já si myslím, že popularita těch loveckých výprav do Afriky skončila někde v 70. letech minulého století. Dneska, když řeknete, že jste byli lovit něco v Africe, tak na vás lidi budou spíš koukat skrz prsty. Ale nevím, nepatřím k lovecký komunitě. Pokud to asi držíte mezi nima, tak je to jedno, ale kdybyste to řekli někde mezi běžnýma lidma, kteří mají trošku ekologičtější sklony, tak to se na vás nebudou koukat zrovna pěkně. Já mám na kudu svoje vlastní vzpomínky, protože když jsem pracoval v zoologické zahradě ve Dvoře Královým, tak to bylo vlastně jediný zvíře, který mě tam ohrozilo. Když jsem jim zametal výběh, sbíral jsem jim bobky, tak mě zrovna, myslím, že kudu nabral zezadu na rohy. Tak jsem byl, dostal jsem lekci sebeobrany, to znamená hliníkovou lopatou přes hlavu vzít. V tomhle případě oni pak mají respekt. Takže taky nepatřím zrovna k těm ochráncům zvířat, i když jsem žádnému zvířeti v té zoologické neublížil. Ale lopatou přes rohy jsem párkrát nějaký ty antilopě dát musel, protože jsme jim uklízeli výběhy úplně za živýho provozu, kdy se tam pásli. A některý měli takový trošku možná laškovný, možná teritoriální sklony, takže do nás šťouchali celkem často. A ty kudu, vzhledem ke své velikosti, tak to bylo nejzásadnější, protože oni měli sice opilovaný rohy, některý i obalený gumou, takže vás jako zranit nemohli. Ale to šťouchnutí do zadku, protože to byla akorát ta vejška, tak úplně příjemný nebylo, zvlášť, když jste to nečekali. Tak to jenom, že z kudu mám svoje zkušenosti.